Dámy a pánové, já vás vítám u pátého dílu naší herní Let's Play série na hru Bioshock Infinite. V minulém díle jsme se teda dostali do síně hrdinu, kde jsme získali náš elektrošok a potkali jsme tam teda starého známého Slatea, který má s naším Bookerem nějaký vlastní zkušenosti, teda teď už ne, už je mrtvej, ale no... Takže tak. Každopádně získali jsme náš elektrošok a naším teďka dalším úkolem je dostat se vlastně k té vzducholodi. A máme tady zase nějaký souboj, proto jsem to pauznul takhle přímo ve hře. Takže jdeme to tady samozřejmě trošičku pokropit opět a budeme dneska samozřejmě pokračovat. Uvidíme, kam až se dostaneme. Jdeme tam. Odstřelovací puška. Open it. You bet. Ammo. Tak, je tady náboje. Perfektní. Pár jsem to jeden. Tak, okej. Okay. Tak, trošičku jsme si to tady vystříleli, takže máme teďka momentálně klid. Že samozřejmě dobře. A teď budeme muset najít to, kam jsme vlastně potřebovali použít ten elektrošok, že jo, to bylo nejspíš tady. Hej. A, tady se nám otevřel i tady ten maintenance. Můžeme se tam mrknout. To tady máte hezký hoši. Výstroj, o, samozřejmě zase tady to. Boty zdraví jako rybička, plné zdraví při oživení, nice. Pak klíče, velice nice. Jaký ty mince. Je spousta bedníček. Máme 1400, což je docela dost. Takže uvidíme, až narazíme zase nějaký automat, jestli něco nekoupíme. Vidíme. Máme odstřelovací pušku. Asi nebudeme úplně potřebovat. Tak, jdeme zpátky dolů. Musíme teďka momentálně si zprovoznit ten průchod na tu vzducholoď, pokud se nepletu. Nabijte gondolu, to je přesně ono. Jo, musíme tudy, dobrý. Musíme, jo, jasně. Díky. Dělám tady furt hraje muzika, ještě furt je někdo a někde. Ale absolutně vůbec ho nevidím. No jestli se chceš schovávat kámo, tak jako sorry. Nebo bude nahoře někdo. Raketomet naštěstí nestihl vystřelit, takže dobrý. Tak, jdeme dál. Ty
ten robutek jde za náma, takže to je fajn. Nám trošičku pomůže. Nábor do samopalu, perfektní. No to jsme obešli teďka. A teď absolutně vůbec nevím. Je tady někde. Jo, dobrý, jsme tady dobře. Oh shit, tam už zase čekají další parchanti. Bečku jeden. Tak, další pak klíč, perfektní. Mr. DeWitt. The name's Booker. I'll be certain to attend to that distinction. Booker. Proč se na to nemůže zvyknout, holka? If you're interested, I spotted some supplies over there. Tak, okay. We hold these truths to be self-evident. Tak, tady byl ještě nějaký ten safe, že jo, pokud se nepletu. Takže máme na to pak klíče, teď tak si ho otevřem. Tak, děkuji ti. Mince a lékárnička, perfektní. 1700, takže no, mohli bychom něco nakoupit, nějaký vylepšení zbraní. To uvidíme. Tak. Jeden zpátky teda. I don't think I understand how you do what you do. These tears. I always thought of them as doors. When I was younger, I didn't just open the ones I found. Tak, tady máme potom zase tohleto. Výbuchy mrští do prostoru malé střepiny, které zasáhnou větší plochu. A to bychom mohli, to používám docela často, tak proč ne? Tak, nějaký náboje. Můžeme dokoupit, proč ne? How do you do that? Whatever it is. Já jsme tady. Tak, si mě přebrojím na ten elektrošok. Tak a přivoláme si gondolu. He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar, a killer of women? Comstock. Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's not you can do to stop me. Oh, sweet child. That's where you're going. Oh shit. Samozřejmě zase přijdu animáci, jak jinak. Watch out! Jaký rakety?
To nějak sundat nebo ne? Čau. Čekáme na tu naši gondolu, že to je tam, ne? Do it. Okay. Jako tady zatím moc není. Nebo to tam vybíjí ten Patriot, to je taky dost možný. Au. Ten raketomet nahoře. Jo, hele, on je tady nad náma to druhá. To vůbec nepostřehl. Naštěstí po nás nestřílel. Any kill him. Jak říkám, no, prozatím je to jakoby dost jednoduchý. Boji nelze. Tak, měl by to být všechno. Tak, nám to odemkni, Elizabeth. Tak, ale uhni. Ženská. Fakt. Tak, jedem. Tak, a musíme se teda nalodit na první dámu, což je právě ta vzducholoď. Something that really caters writing on a resume. It was a fine thing you came along when you did. How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out, what do you think that was? Charity? Who sent you? Somebody who was willing to take my marker in exchange for you. The character. Nedělá to z dobrosrdečnosti, ale jenom protože to prostě potřebuje. What? OK. Jako na druhou stranu, pravda, kdo by se dobrovolně uvrtával sem, když ani jako z dobrosrdečnosti by vlastně o ní ani nevěděl, takže...
ale okej. Tak. Jsme tu. Letiště první dáme. Dáme karabinu, tu ne. Většinou doplní, takže to je v pohodě. Tak, účinnost raketometu nepotřebujeme. Máme Vigory další, takže to taky nemůžeme, ty jsou drahý jak svině. Čokoláda, A hele, tady máme další kinematograf. Město truchlí. Okay, takže hrobka byla otevřená pro veřejnost. Zajímavý. To není nic asi? Ne. Pojď, Elizabeth. So, looks like they call you the false shepherd. And you the lamb. Let's not call each other that. Suits me. How do you figure they'd know you'd be coming? Either they've got a prophet on their side. Har har. Or them that hired me also wrote the signs. Why? Got me. Jo, chtěli nás dostat. No, každopádně máme tady první dámu, takže teď už to určitě bude všechno jenom easy. Haha, samozřejmě. Přesně takhle videohry fungují. Tak, okej, vyzvisíme 6 životy, perfektní. Další penízky, that's nice. Tak a jedeme pryč. I want to see everything. It's up to you now. There's no one. Wait, what is that? 40 North by 74 West. That's not Paris, that's New York. How did you know that? One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography. I owed money. And there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on. Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can... Shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle. You Fitzroy? Nothing but. I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it. Really?
Cause it sure look like old Comstock's airship to Listen, me. I ain't looking for a fight. There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side are you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Fox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox. I just want my ship. And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back. Proč mám takový pocit, že to nebude tak úplně jednoduchý? A ok, každopádně Elizabeth samozřejmě nás praštila, protože není prostě blbá. Studovala vlastně v té věži celou tu dobu, co jí zavírali. Takže, jo. Já zase Vigory. O, hele, tady máme tvrdší Mustang. Přidá schopnost řetězového proudění od protivníka k dalšímu. Ha? Gonna see him around no more. Tak jo, hoši. Takže jdeme dál, no. Tak, tady máme zase nějaký promítací ty. Uklízeči, ok. Každopádně musíme najít samozřejmě Elizabeth, určitě. A s největší pravděpodobností se jí samozřejmě omluvit. Máme tady. Penízky samozřejmě se hodí. Ale jo, vidím jak jsi napřežený, nech mě bej. A jo. What? Nech mě bej, ti říkám, já ti nic nedělám. Nevypadá, že by bylo něco zajímavého. You know, I wasn't born deaf. I hear what it is people are saying. But why is it, Mr. Fink, that we have to work 16 hours a day? No, let's be clear. I would like nothing more than to shorten your work day. To někdo zkouší elektrošok. I simply can't. Why not, you ask? Well, I can sum it up for you in one word. Morality. You see, my friends, the idle hand is the tool of the devil. You take it industry. What goes You want to know what we do to pretty little stowaways? Or maybe you don't. Hey! Just stop for a minute! Okay. Get away from me! Stay away! Elizabeth, počkej. Tam nechtěl. I just want to talk to you. I said stay away. Elizabeth. A sakra, ona nás bude brzy s těma jejíma trhlinama. I'm not angry with you. Hey, watch out. Move it. Move. Já se na tebe nezlobím, to ne, to ona se zlobí na tebe, Booker. God damn it! I am not going with you! Don't go in there! I have no need of one Wait, such as you! No, no, no! No! Oh, shit. Let me go! We got her!
Když to Elizabeth, co děláš? Tak, ok. Jdeme ji najít, no, teda. Zachránit Elizabeth, jo? OK. Oh shit, nazar. Jak to začíš vidíš? Muzika, že ještě někdo tady někde bude. A to nevadí, tak v pohodě. Kam ji zase odvedli? Další karabiny. Nepostřehl, kam ji odvedli, Elizabeth. Ale stejně jako tady by nás to nemělo pustit nikam jako úplně mimo, asi. My budeme muset jet asi, že jo. Určitě náboje. Extra moc nevyužívám tu brokovnici, no, takže to bych jako určitě mohl vyměnit, ale až potom, když najdeme něco lepšího, uvidíme. Tak to máme prohledaný. Jo, tady, aha. Jsem Elizabeth. Back. You can get us out of here. Yes, I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising. And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton. Should be a walk in the park. What do you say, partners? You're a liar, Mr. DeWitt. And a thug. But you're also my only means of reaching Paris. Ugh.
get too comfortable with my company, Mr. DeWitt. You are a means to an end. No more. Tak. Takže musíme za tím zbrojířem teda. Což bude určitě veliká hračka. A opustíme oblast. A měli by se nám to tady samozřejmě uložit pro dnešní díl, dámy a pánové. Ano. Takže dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme. Takže já vám tady děkuju za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa ze hry BioShock Infinite opět zítra večer. Každopádně ještě jednou díky za sledování, dámy a pánové, a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.